Ahoj, jmenuji se Petra Zámečníková a ráda bych vám představila svoji kapelu, která se jmenuje Lítáme v tom. Proč lítáme v tom, to vysvětlím později. Hrajeme hlavně osmdesátky, protože je milujeme a zpíváme v češtině. Na pódia se vracím po 25 letech a jdeme na to. Jsem zpívala v duetu s Jirkou Strnadem v kapele Karla Zicha a on pro nás napsal písničku Lítáme v tom a já k ní mám celoživotní vztah. A proto se moje kapela jmenuje Lítáme v tom. Co, já vám to neřekla?